Hlávkův most, který spojuje Holešovice s Karlínem, slaví výročí. Od jeho vzniku letos uplynulo už 107 let. Most pojmenovaný po českém architektovi Josefu Hlávkovi byl otevřen 6. února v roce 1912 a stal se tak 12. pražským mostem. Jde navíc o jeden z prvních betonových mostů v Praze. Hlávkův most je vlastně soumostí, je tvořeno vlastně čtyřmi částmi. Ta první část se nachází na nábřeží kapitána Jaroše, to jsou vlastně prosté nosníky, prefabrikované, a dál potom nad řekou jsou to takzvané trojkloubové oblouky, to znamená, že jsou to oblouky, které mají v patách a ve vrcholu kloub, a další potom část je zde na ostrově Štvanice, to jsou zase vetknuté oblouky, a nakonec potom je most zase trámový přes plavební kanál. Hlávkův most sloužil v minulosti jako hlavní dopravní tepna na Holešovická jatka. V průběhu let byl ale rozšířen až do nynější podoby a stal se také součástí severojižní magistrály. Technická správa komunikací k výročí Hlávkova mostu vyrobila tuto speciální vizualizaci. Ta ukazuje výstavbu celého soumostí v průběhu let. Animace byla vytvořena z toho důvodu, že spousta lidí si vůbec neuvědomuje, že se jedná o soumostí několika mostů. Je to hned 7 mostů. V současnosti technická správa komunikací Hlávkův most podrobně zkoumá. Na mostě, protože je historicky chráněn a plánujeme zde rekonstrukci, probíhá kompletní diagnostika. My jsme část diagnostiky směřovali již na rok 2017. Nyní se to stane součástí té komplexní diagnostiky, ale bylo to zejména měření kritických bodů toho mostu. A to jsou ty železobetonové desky, které spojují starý a nový most. Diagnostika má odhalit především technický stav této chráněné památky, a to především proto, aby se co nejdříve mohlo začít s opravami. Natálie Forsterová, Televize Praha.